strategie byla nechat 18 grubů. Hardcore mod, proč to nehrát easy, když můžeš dát 6 grubů every game? Rumble, tak uvidíme, co bude ban, co prediktuješ, že bude ban. Skarner asi ne, Aurora jo ne. Ranglovič, Jaxovič. Banou Jane tady, tak musí banout i Auroru na Rec'ai. A měli by pravdě dát prostě Jane, Aurora, Skarner, pokud nejsou. To je Vable a Blueside, jak to? Připravení na... na tradeování Skarnera. Ale ty lidi to rádi tradujou, on je to sice strong, ale dá se do toho hrát. Taken away by Weibo, two kickers off. We'll see if LNG do give that respect over to Shao, who wants to get the final back. Jaký máme predikce? Kdo vyhraje? Both the six and the Ash are available. LNG? Jo. Já taky to jo. Proč je? Já nevím, myslím si, že vyhraje LNG, no. Protože Weibo hrál hrozně špatně. Weibo a DK, to byly týmy, kteří se měli porazit. Čoukovali, no. Weibo, DK se měli k Asiatu a neporazili jsme ani jeden. DK bylo free win, jo, ale prostě to zahodíme u Nashora. Jo. A ještě u jiných věcí jsme to zahodili. Vidíš, Skarner open. Ezreal ban. Ezreal dobrý, protože Light hraje Ezreal dobře. Jo. A tak ze Skysaba až do Ezreala. My jsme si mysleli, že Ezreal není dobrý, ale já si myslím, že Ezreal je pojď. No, když jsi dobrý hráč, tak je Ezreal útol. No tak pěkný toho Skarnera. Oni všichni hrajou do Skarnera Zina. Zina, to je úplně dog shit, kámo. Ne, je to dog shit, ani nem, je to dog shit, dobře to kouká. Ale je to dog shit, ale prostě podle mýho jediná answer je jako třeba Zaira, nebo něco takovýho, aby bylo angažmá a dobrý hrát. A nebo prostě to trejknout z Vajno, protože ta Vaj je taky dobrá. Je to ale úplně dog shit. Jax 1-2, kdo mi říká, že Jax není dobrý čampion? Alešek mi hoši říkal, no já tomu Jaxovi nevěřím, to není zaš tak dobrý čampion. Já jsem že jediní dva hráči, co mají možnost pikovat Jaxa 1-2, jsou Zeus a Bin. Scout dostala hry. Okay. Renekton. Co to je za draft LNG? Renekton a hry, bleh. Ale zas oni budou permafighty, tohle bude Čína proti Číně, to bude. Viděl jsi tu Ameriku, proti Americe, jak Jone není piknutej, Aurora není piknutej, Rumble nebyl piknutej. Disgusting! A oni dají top 8, protože prostě, no, tak, mají štěstí, vole, mají štěstí. Proč nepiknuli Vaj, tak oni nepotřebují pikovat Vaj, oni piknou Vaj na trojce, protože Skandera už mají, no. Že jo, oni takeovej Ahri Renekton, aby Weibo nevzali Ahri Renekton. Protože tady Orianna, Xiahu, tento hraje moc hezky tu Orianna. Hraje hrozně pěkně. Čekal jsem to, že vezmu Orianna Skarner. Je to vyhrávající linka 1v1. Orianna Skarner je mega good, je to dobrý kombo. Musí zít Vaj teďkom, protože Ahri Vaj je dobrý. Jako odlevli 6 můžeš zabíjet, no Ori. Pokud nevezmou Vaj, tak nevím, co dělám. Co se stane, když si koupím akci za 500k bodů? Přijdeš o 500k bodů. Už mě to nebaví, ale chat, když jsme u toho, tak vám dneska můžu dát nějakou Steel Series věcičku. Chceme nějaký Steel Series věcičky. Mě to nebaví. Už to nebaví? Ne. Oni vzali Nocturnu. Už to nebaví. Už to nebaví? Ne, myslím si, že prostě draftí, nebo aspoň Rec'ai drafty do shit. Nocturne good. Tohle je dobrý dive comp. Kai'Sa 100% ban proti Gala. Určitě no. Safeeku oni mi napsali, že mi pošlou další sluchátka, takže já ty sluchátka už můžu dát rozdat. Už můžu jít. Jako va? No tak mě to tak dej jednu hru a pak vypadni. Co? Dobře. Jednu hru, pak zabavíš chat, když já budu vařit a udělám rýži. A pak můžeš jít. Jax Brown. Ani vlastně vezmou Nara prostě, nebo něco. To není target pro tu. A mini Nara je target. Nocturne je tady v pohodě, teda Gnar je tady v pohodě úplně. Jin? To je dive kompos.
On to snad ne, Tristan AD. Lol, Lucian na mebi tady bylo po piči. Lucian na mebi byl taky dobrý dive, fej. Ale Jin je klasika. A je to dobrý do Ash. Also gives you great siege thanks to the ultimate available. But LNG have Brevex si donátit 25 korun českých. Tomáš lívuje stream rychleji jak fňatici World. Já jsem poslal Brixy. Čau Brixy. To nejde lívovat rychle jak fanatiky World. Renato bych piknul. Dal bych Renata a Gnar. Ještě Renata je good. A Gnar je good. A máš dobrý team fight comp. Já bych klidně dal TK. TK je taky good, TK je taky good. Na TK vždycky všichni zapomínají, ale tyhle TK je strašně dobrý do Nocturny. Minule jsem to řešil, minule se furt hrála něco Nocturne Orianna a já říkám, tyhle, vem ten TK. Vem Aurel. Ale oni to pikou Eve, a já bych vzal Renatu, ale. Ale oni piknou Rel jenom kvůli tomu, aby oni neměli Rel. Ok, Rakan, fakt? Proč Rakan, ale? To kino, díky za pět. Pojďme do gymu po streamu. Ne. Pojďme na pusí vodu. Už se nevrátíš. To Crisp's positioning on the map. It's going to be crucial as Weiwei is going to be looking to catch off those targets. And Crisp is one of the most, let's say. Co mám s tím Tomášem dělat? On se furt jakoby, on je depresivní. Jinak chat připomínám, točka pořád pokračuje a už se blížíme do konce za chvilku. Teďka quarters, pak semis a pak finals a máme točku, mám rozsvém točku. Game number one tells a lot for the full best of five and the direction that our just single best of meta will go. It seems that both teams are taking a very traditional approach to the game. Somewhere, if they're crazy, perhaps testing the waters for game one. We'll see what level they deliver, but as you both have already highlighted for us, it has been incredibly. To je hrozně nahlas. To je hrozně nahlas. Já to musím podělat tady tenhle. Stiller donátit 300 korun českých. Alešu vem za to pak bráchu na pivo. Nutně se potřebuje sundat úplně do koma. Úplně do koma? VOJTA 5454 donátit 25 korun českých. Zdravím šéfe, můžu se zeptat na tvůj názor, po případě názor bráchy ohledně cvičení skákání přes švihadlo, když se teď tolik pohybuješ v posilce a obecně v tomhle tématu. Díky. To si děláš prdel? Potom vím úplný hovno. SOPRAK21 donátit 100 korun českých. Reálně o tom vím absolutní hovno, o skákání na švihadlo. Sopráku díky za kilečko, Vojto, šefe, ne, bohužel, nevím. Ale díky za 25 a Stillere díky za 3 kilečka. To padne na pizzu, kterou chtěl spíš. Tome? Aspoň tam má teda si dělá radost. Co nám swapujou? Swapujou, protože pikli Rakana, klasika. Páně, si to bude hrát dobře, ten swap. Hrozně moc lidí, já nevím, proč to nehraje dobře, co to měl. No, řekni mi ty. A proč ty vole nikdo nemačuje? Jak se hraje? Proč kurva nikdo nemačuje swap? My jsme mačovali. Jo? Akorát já jsem řekl svý botlince. Dáme stack tady v pěti. Budem defendit a pak ale musíte mačnout. A prostě moje botlinka jde na bot. Místo toho, aby mačla na top. Unlucky.
and they chase them off. Meanwhile, you get the mirror way way right into the other side and starts clearing the. No taky s čím jsme se hádali? No, protože já jsem jim říkal, že vždycky se musí v tom swapu tu wave crashnout. Protože když tu wave crashneš, ten topáš nedá TP top a ztratí dvě vlny. Jo. A to taky hrozně moc lidí, než na to přišli, dívej, už fast pushou. Jo. A i my, když se, já jsem jim to prezentoval ještě předtím, než začali Words, protože TL to dělali dobře, tady toto. A ze začátku jsme to nechtěli dělat a pak jsme to naštěstí pochopili, že se tu wave crashuje. Dívej, tady blue side jim to tu wave crashne. Tak teďkom, a red side nekrashuje, no. Nemůže dát TP, protože by dostal dive hnedka, protože tady tihle ti udělají tří camp a jsou ready na dive. Support by měl leashnout XP na midu a pak jde na bot a jakmile bude support na botu, jestli ho nechají enternout, tak tenhle ten topař dá TP a dívej se, tady a dostane víc expu. Tady dvě vlny ztratili na topu už a tady nestratí, když by dávali TP, ale tady tohle to teďkom nebudou dávat TP, protože to můžou dát úplně easy dive. Můžou, no, protože ty Gnary hovnou Rakanem. Můžou budou dávat asi až, když Skanner je tady, vidíš, Skanner je tady. A teď oni se ale budou snažit můžou... divenout. A on má big mega. Kdyby neměl mega, tak by ho divenli insta. To dělají taky hodně lidí, že dostanou. Jo! Jo! Ty jsou straight up dead, všici! It is Joker. Pause the game! Pause the game! To taky dělají dobře na Meganárovi, že dávají TP až na Meganárovi. Jo, jo, jo. To dělají dobře, no. A teď Red Team jediný, co jim zbývá, kvůli tomu, že ztratili ty dvě vlny, je tady je divenout. Oni jako musí divenout a musí to outplaynout. Mm-hmm. A když to neudělají, tak na tom získal ten modrý tým, protože tu wave crashnou. A ono, co se má dělat, nebo jako co hodně lidí dělá, a nevím, proč to některý týmy nedělají, je, že mačuješ to, co dělá ta druhá strana. Že třeba Red Team taky mohl dát tu wave crash. No, no. A pak v podstatě, když jestli support defendí tam, jestli support defendí a to pak dává TP, aby nestratil, tak ty můžeš udělat to stejně na druhé straně víceméně. Immediately, I mean, it could have been way worse for jako dva tě nedajmno. Takže jenom v podstatě traduješ úplně to stejný. Traduješ stejný XP a stejný goldy. A možná dostaneš jeden plát jako bonus, protože na botu nejsou ty redukce. Ale on to každý hraje prostě různě a každá hra je jiná podle toho, jaký jsou ty, že jo, kondice té hry. Třeba když tady můžou divenout 4v2, tak je to mega dobrý divenout, protože budeš hrát. No, on je to crazy, jak ten lane sub se evolvnul toho, že tam je tam strašně moc těch nuancí, víš, těch strašně moc těch... To se ti zdá, že je jich tam strašně moc, ale... Jako není, ale je jich tam víc než dřív, prostě, chápeš. Hele, tak až bude resume, tak... Chat, dotazy, nebuďte stupid, dotazy na to, jestli brácha zůstává Fanatic nebo ne, tak vám prostě neodpoví, tak mu teda i pivku, no. Na to se prostě neptejte, taky se neptejte na roster Fanatic, to jsou věci, které vám nikdy on neřekne. A i kdyby je věděl, tak vám to neřekne. Je to zbytečný dotaz, všichni to tady spamujete a jste úplně clueless. Slum ten stupní dot a alert. Ne, slumím tebe, jestli se nezačneš chovat. Já jsem úplně giga. Stillere, dík za další 3 killečka. Já jsem giga odolná. Stiller mi poslal 6 kill a ty mi řekneš slum ten stupní dot a alert. Tak co asi udělám, vole? Nechám tam ten alert, protože mi to dal generovalo 6 sekund. Ale to je pro mě, to je pivo a pizza. No, říkal pizzu a pivo, no, říkal. Mikrofon mám pod vodou, nemám, vole. No. Mám to jen hodně zesílený, aby byl slyšet i Tomáš. No. Co mám dělat, jsem odolnej proti kofeinu. Já jsem taky odolnej proti kofeinu. Měl jsem dva Madmon, že nic to neudělal. Je to nějaký slabý, musíš napsat Michalovi, že... Úplně ej, Michale, měl bys tam zase dávat nějaký ten kokeš, aby to dávalo. Nedává mi to už. Já si nemyslím, že je to slabý, jenom prostě v průběhu té sezonky. Prostě dvě kafička není už, no. Může si tam ještě na triku, abychom si porovnali s minulým blokem. Brixy, že to není to, co si myslím. Že to je dobrý. Jo. Samozřejmě. No jo. Počkej, ukážem to na streamu. Chat, chcete vidět, co se stane, když koučujete Fanatic 2 roky? Depression hits.
Full on depression. Tady, vidíš, tady je tady, Tomáš. Tady vidíš, jak je to zlomený posture. Vidíš ten posture, zlomený záda, Žižko. Zlomený něco jiného. Tady vidíš, jak je zlomený to světlo. Není tam nic zlomený. Tady tohle zrcadlo vypadá sus tady, bych řekl. To je v pohodě. Já jsem úplně v šoku, dívej na mě, jak jsem v šoku, když to vidím. No jasný. Post Fanatic Depression Hits. Tak já jdu. A už se hraje. Tome. Tome, LNG minus. Oni tady vytradovali killy a Gnar si veme všechny expy. Solo. 2-2 a Gnar si veme všechny expy. To je game over. A já, kámo, co nechápu. Já prostě toto nechápu, kámo. Proč všechny ADčka jsou tak retardovaný a nedají base? No já to nechápu. Nedají base na tom crashu. No já taky to nechápu. Jenom, okej, okay, možná Ashe vyhrává, protože je to broken champion. Jenom pokud, kámo, můžeš pushnout tuhle tu vlnu, můžeš pushnout tu další vlnu a dát base bez toho, aby tě tenhle ten týpek přerušil, pak je to dobrý. A ještě záleží na té druhé straně, jestli je to dobrý pro Gnara nebo ne být tam. Tak ale tohle bylo... To bylo good. Tady to hrozně nainšel Rakan. To bylo hezký od Tarzana, protože tohle je ta věc, který strašně moc junglerů nedělá, jakože oni... No já musím farmit, vole, nemusíš farmit, vole, no, můžu dělat tohle. Můžeš, no. A hodně lidí to nečeká, kvůli tomu to bylo dobrý. Oni šli na top a dajou Renek, no Renek to je game over. Je, no. Tohle je game over, to je ten lane swap. Počkej, ale Weibo to hraje hodně hezky, ten lane swap. Jo, mega, oni zůstanou hrozně dobře. A jungler, kámo, nefarmí, sice bude hrozně v piči, ten jungler skrz to. Ale oni prostě udělají, že to paře úplně v piči. Ale jungle nezájem. To si teď všimneš. No kámo, každý jungler třeba. Můj jungler by mi hnedka říkal, my game is over, nemůžu hrát. A protože jsou autisti jungleři, však co to jsou, co oni... Však jungle v kompetitivu je dokrole, prostě dělej, co dělá tvůj tým a pomoci mu týmu, jak jako... Teď daj base, kámo, a daj swap. Tenhle ten borec chytne tady tu vlnu na botu. No, ne, kámo, tátek prostě nehraje. Nehraje, no. Tak to je game over hoši. Oni ho zabijou ještě. No. A teďka Skarner je... Dívej na XP Skarnera. Není jenom půl levelu behind. Protože dostal kill. Je to mega GG. Dva levely na level 5 Gnar. Odteď budou mačovat. Jo, a Gnar stompne sideline, ale úplně hrozně stompne. Hej, ty to hrajou fakt dobře, Weibo mě překvapuje, jak hrajou dobře ten lane swap. LNG ten lane swap hrajou hrozně špatně, jak nějaký wildcard team. A co mají dělat po tom divu? Měli pushnout ty dvě vlny, vole. Co? Měli pushnout dvě vlny a nedivovat. Kdokoliv, kdo se snaží divovat, je prostě vždycky minus. Já nechápu, že ty lidi se furt snaží divovat. A tak někdy je to dobrý, záleží, co máš za čampy, že jo? Hra od hry. Prostě no jasně, je to hra od hry, ale tady máš mega Gnara, tak... Ale zajímavý je... Oni budou aj dávat grubíky, skrz to, že Gnar je tak strong, protože já si třeba myslím, že... Měli by, bylo by to huge, měli by tady fast pushnout my tempo a měli by movnout na grubíky. Dívej, Rakan a ještě fast pushnou a půjdou na gruby. Oni ale, to, tvůj jungler, já nechápu, že se nenaučil, nebo že on se nenaučil, když seš off tempo, tak vzít jednoho grubíka. To jsem ti psal a je to mé X-Crane. Já vím. To je tak jednoduchý. On to občas dělal, ale... Nedělal to ani jednou. Neviděl jsem to ani jednou. No v těch hrách to nedělal, no. Dívej, oni mají prostě, oni ví, že teď nemůžou kontestit ty tři gruby, protože botlane má Prayo a tempo a jsou weaker, tak vzal jednoho grubíka. No a tady vidíš, kámo... Aha, tak na Intel tomu to brief jen. Ale tady, kámo, vidíš, jak ty asijský týmy, to je vždycky, že hrajou prostě pro grubíky, pro oba. Jo. Ty grubíky a je to úplně insane hrát proti tomu, že prostě je to mega kreativní. Grub jsou broken. Tak nemůžeš dát 6. Game winning. No. Nemůžeš dát ani 5. 4 gruby jsou taky furt game winning. Ale se čtyřma grubama nedáš 4-2 na jednu vlně. A prostě, kámo, každý asijský tým, i když skrimuješ jenom, tak všichni fightí. Gruby. Svapujou po první gruby. Hej, ale LNG prostě fightí mnohem líp. Weibo mají úplně turbo insane swap, ale prostě LNG jsou lepší hráči. Hlavně mají teďkom prostě champ div. Mají champ div, ale jsou lepší hráči. Guys, LNG 3-0. No nevím, ten swap byl worrying. No však to se... Ale fighti mnohem líp, vidíš to? Pokecaj si kolem toho, že jo. Swapu mezi hrama budou dobří. No, už si ukážou, co mají dělat, když to budou hrát stejně. Protože většinou to ty týmy budou hrát prostě off habit stejně, nebo jak se to připravili ten slav.
No, já jsem chtěl říct Alešu, a to jsem nedořekl, jo. Že popravdě si myslím, že Blue Team by neměl fightit ty Voidy a klidně dát ty tři a prostě hrát na pláty dole. A pak třeba fightit ty druhý. Kvůli tomu, že mají prostě ahry, jo. No. Tady honestly si myslím, že to je jenom na Angel Signar, že se nechal na to bukečnout. Tak jako kdyby oni, že obejzli stopu a šli na bot a pak vole, proč... To jsem chtěl, máš replay nebo ne, musíme se dívat? Ne, budeme se dívat takhle. Nebo že oni vlastně udělali tady ten play na topu, pak basely a šli na bod, jo, s tou botlinkou. No. Pak jen hrozně divný vejstovat tolik času, že jdeš na bot, vezmeš dvě vlny a z botu běžíš celou dobu na Voidy. Oni měli zůstat na bodu, na botu Skarner si měl vyčistit jenom top sidecampy a jít do botu a pak tady divovat, fretnovat dive a hitovat pláty, že? No, ale dali by dva bláty za tři gruby jenom. No, dal bys klidně víc, až ty nedal bys víc. A dostáváš víc expu, hraješ to na expy, protože dáváš zase deny na tom stack vlně. Ale prostě Azoriati vždycky hrajou pro Voidy, no metrovat, it's crazy. To je nejlepší, když prostě my jsme měli nějaký scouting reporty nebo něco takového a říkáme, jako... Prostě já nevím, občas já se fakt divím, jako, co ti hráči mají v té hlavě, víš? Protože my jim říkáme, na každý Void budou fightit, na první Void swapuje botlinka na top, swapujou, a aby získali Voidy. A pak hrajem proti, myslím, že to bylo DK, hrajem proti DK, swapne proti nám botlinka a topař umře na ten swap. A ani nemluvíme o tom, že swapujou na ty Voidy. A prostě my s Gaxem se na sebe tak koukáme a říkáme, kolikrát jsme jim to říkali? Asi pětkrát jako ve skrimech. Kámo, tohle je tak OP combo. Kdy on prostě hodí shooter, dá stun, dá ult a má shooter znova, protože si ho pick upne, že jo? On si ho hodí pod sebe, sníží mu do cooldown. Fighting, Orianna is dead. Dále by mou draka. Měli by zdrhat. No já si myslím, že tady ještě někdo může, by the way. No, Scout nemá ult. Jako, Real má ult? Real má ult. Jo, Real má ult. Real má ult. Zahraje to k opice. A zahraje tak opice a ještě umře. Ježiši. Pane bože. Neměl dobulý může. To je full vajcovačka, ale líbí se mi ta hra. Hrozně divácky zábavná. And while they did chase down one kill, it's still one back for Weibo in the aftermath as well. So Weibo actually coming out with Dragon plus one. You'll see the engage come through. Keep your eyes on Weiwei. Ten nár bude problém, ale bude, no. Krokodilo a toto na Intel, kdyby to nena Intel, tak by však tam krokodilo je takzvaný Renektoj. Ten skin naším Renektona, když někdo pikne Renektona, tak vždycky pikne. Renektoj a Lacoste cosplay. Je on na mount up. Na TRL a dostal interrupt na ten mount up. Jo, Rakan to zahral dobře, no. On kdyby tam nešel in, tak tam někdo až tak dostal. Kdyby ho nechal udělat tu kombo. First game of our quarterfinal stage. You know, we moved to Paris. There's excitement in the air, and they are scrapping. To ale ten nár není ahead jako na goldy popravně. Jenom asi level up. No. Dobře, to na Intel tam hrozně. Kdyby to tam nebylo na Intel, tak topu, no. Tak by to bylo huge, no. Ale prostě Renek to tam vzal killy a tři asisty, že jo, na tom, na těch. To já jsem byl mad na té naší hře, protože ten swap, jak jsme zahráli, tak jsme vzali, no a vzal o jednu vlnu navíc, kterou neměl brát a kvůli tomu enemy topař ještě ho nechal freeznout a pak náš topař byl level behind kvůli tomu. A v praktice jsme to taky dělali, tuhle tu chybu a prostě... A já nevím, proč to furt dělají ty hráči. Já jsem hrál s hráčema a oni prostě dělají furt tu stejnou chybu, furt do koho stres prostě víc. So the Orion is definitely a repeat target for LNG. They want to keep on scrapping, get more and more kills here in the mid game so they can actually use that gold.
Hoší. Forest odem dneska po streamu kozy 30. Tohle je taky věc, kterou hrozně moc týmu neumí. Ahri, sledujte jo, Ahri má ult. Nocturne má ult. No tak, hele, buď. Dám ti milionář. Dvě varianty, jo. Ej, budeme na nich sedět na těch ultinách další minutu a vlastně no, nic neuděláme. Ty, Tome, to. B, jsme asijský tým, který actually použije spely. No, mě, až to bylo disgusting, jednu hru, vy jste hráli Ahri Vi. Ahri Vi a 16 minut neultíte. Tady v Rivlu. Enemy Midas nemá flash, 5 minut a neumře. A potom Ahri Vi hrajete a v Rivlu tady botlane, tady kontestí Vardu. Protože jsou chokři. Ahri je tady, Vi je tady a on prostě neultí a já. To si děláš pr... Jak prostě... Oni enemy botlane kontestí Vardu tady, Vi je tady a Ahri je tady. Bavit, ty piča, jsem byl na tiltu, normálně bych ho... Zleva zprava bych ho propleskal, řekl bych sední vole, zleva zprava propleskat. Tady jestli nebudeš fightit, tak těký kus týmu, čus. Prostě takhle bych mu to řekl. Tady jestli nebudeš ultit, zvaj, tak prostě nebudeš v tom týmu. Guys, a další věc jo. Tohle se mi taky hrozně líbí, protože to se taky hrozně děje, hlavně nám často jo. Grubíky jsou za 30 sekund, víš. Možnost A. OK, let's use our owl spells 1 minute before void. Před grobem. Ježišmarja, oni už to dělají, vole. LNG to dělají taky. Ježkovi oči. Chtěl jsem říct možnost A, použijeme spely před voidama. Možnost B, actually si savenem spely na voidy. Jo, to je Herald. Ne, počkej, co? Oni nezabili ty gruby, oni zabili jen první dva a nechali tam toho jednoho gruba strašně dlouho, víš? Zakecal jsem se, nedíval jsem se. Herald je useless s jedním z dvouma grubama, honestly. Herald je dobrý, jenom když máš... Look, použili ult. Nemůžem kontestit. Nemůžem, Nocturna použil ult. Oni si to uvědomí hnedka. Budou jenom farmy. Já jsem zvědavý na off-season, jak to bude vypadat. Doufám, že bude spicy drama. Dneska bylo nějaký... Už to začíná. Dneska vystrčil rušky Martin Larsen Reckless. Trošičku flame, protože už mu skončila NDA. Já si myslím, že NDA je rok a nemohl o tom mluvit. A teď vystrkoval rušky, protože vole vypoje mega japer. No ale vypo mega flamey by the way všechny. Jo. Takže on prostě měl ten dinner s vypen a pak byl taky takový nejlepší. Rozhecovaný. Vypo jde na jídlo s Hillisangem a Hillisang okamžitě tam dropne flame na VTA. Potom ty moje Reckless jde s Vipem na večeři a úplně to stejný. Já doufám, že bude jako follow-up, protože kámo, vy vůbec netušíte, co je to za disgusting business, ten e-sport. No je to hrozně disgusting business. A doufám, že bude follow-up, kdy na něj se vybere špína, protože on taky dělal hrozný věci, viď? A na ty orgy se vybere ještě větší špína, protože ty orgy jsou... Už... Pozor, co říkáš, Tome, zase pozor. Některý ty orgy, neříkám nic, jako in general, right? No. Některý ty orgy, jako věci, co dělají, nikdy se v životě nikdo nedozvěděl a byly to fakt věci, které byly jako mega... Však G2, jak poučnul, jak prostě Perks poučnul kapse, to shakelo celou Evropu. G2 jsou... Vyhrává jenom kvůli tomu, že prostě allegedly Perks poučnul kapse. No a nevím, jak to bylo tady to zrovna. No 100% tam byl poučink, nevím, kdo poučoval, ale 100% tam byl poučink. Dostali za to 10 000 dolarů pokutu, což je hrozně funny. Když si to tak vemeš, že prostě zaplácní 10k, vyhráli jsme v sízeně. Jo, Real Team dá 10k dolarů pokutu, ale to je prostě joke. Brixi, co za 5 hodin, z dnešní AI to za 5 minut je na Redditu přeložený. Dealing with LNG who are a lot pick oriented. Myslím, že ten jungler v G2 je Koreec. Počkej, musíme trošku dávat pozor, já jsem přestal dávat pozor, co se v té řadě. Já nevím, kdo bude v G2. Tam je ten rumor, že bude s Qmon, ne? Tam. No, a to je Koreec nebo to je Evropa? Evropa. To je EU Master Guy? Jo. European Masters vyhrál, je to rank 1 dlouhodobě. Jo, to vůbec nedávám pozor. No. Pressure from top down to mid and then try and use it there. Meanwhile, Zucker is keeping that push down on towards the bot side of the map. Breathe while in the 1v1 should be able to win.
is conscious of the fact that he's playing on the weak side. Dana Turna na botu. To by mě taky zajímalo. Ale TP behind, let's go fighting. Chtěl jsem říct, že tady se to zlobí za chvíli. Long chase. Však to je pora. A je to dobrý. TP za TP. Jo, je to fajn. A ztratí vlnu na botu. Oni můžou v pěti hrát na botu, teď to je na topu. Hej, ale ne. Prostě Weibo, brief, neinti to tady. Weibo jsou legit jako prostě, mají dobrý swap, ale LNG mají prostě lepší fighty zatím. Lepší hráče. Tak tady se dává TP zase za něho. To je zajímavý TP tohle. To trošku nechápu. No teď ztratí top. No Weibo vypadá, že mají lepší makro a že mají lepší swapy. Renek Tony. Ztratí top. But that's likely going to be a guaranteed top tower now, so they got good damage down onto mid lane. They'll eventually get that top tower and once again the hládeček. Crucially, Scout is keeping the push towards bot. Now he's going to go and match that, but the rest of LNG are there to support him. Yeah, LNG have to keep trying. Ty dva, ale tam. Dívej. Bam! Straight from down. Oh my god, ale on Zhao Hu dal špatně. Ano, by to bylo irrelevant, ale Zhao Hu dal špatně ult. QV ult. Je to nějaký nudný ta hra, hoši. Viděl jsi Jackie Suf tweet s novým Gymix? Viděl, no. Sheriff, Jackies, Jake, Mikix a nevím, kdo bude top. Doufám, že ne, De Antonio. Ale kdyby tam byl nějaký dobrý topař, tak je to legit dobrý tým. Je tam celkem, podle toho, co já vím, tak by tam měl být celkem dobrý topař. Jo? Tak to bude dobrý tým jak svině, ale hele. Já si myslím, že to hrozně moc. LEC hrozně moc v off-seasonu, teďko má hrozně moc týmu dá level up. Level up? Mm-hmm. No konečně. Tak je to všecko dog shit. Vitality budou mít lepší roster. Tam mají dobrýho topaře. Tak jsme slyšet dost, že? Že teď se prostě nebude nic dít, než přijde další drak a na dalším drakovi bude 5v5 fight. Správná vajcavečka, jak to má být. Popravdě si myslím, že lehčí ten fight bude pro LNG. Ale ujíme. Oriana bude bolet na tom dalším draku. Si myslím, že budeme druhý ten. Budou muset jít na Orianu. You'll notice it again on the minimap, trying to clear out this bot side vision. While there is still very deep ward coverage from LNG, bude to takzvaný flankoš Maximus od Rel, Renekton a Ahri Nocturne bude na někoho. A dají one shot jednomu targetu. Pokud zvládne dát one shot jednomu targetu, je to FF. Celá hra se tam rozhodne. Karzy, počúvaj ty kochotko, co líkuješ, kolik si vydělávám? Ty 12 milionovej čavo. Taky bych chtěl vydělávat, jak vyhoší. Já dostávám peanuts. Čech, já vydělám hovno. Karzy, kdo vyhraje, LNG nebo Weibo? Only base takes. Tomáš dostává Arashidy a ještě na ně alergický. Je to tak. To se tak děje. To je jak je ten meme z toho, co to bylo za ten film. Jak vy dostáváte zaplaceno? To jsem, to nevím, to, nevíš, to bych chtěl vidět. Family Guy nebo co to je? Najdi to, najdi Family Guy. No on to najde, chat najde to, najde to, co říkal Tomáš a pošle ty link. Guys are getting paid. Müllerovi na tripu to bylo. Müllerovi na tripu, okej. Okay. Hele, už bude drak za chvilinku, fight na drakovi. A je to even na goaly. Tady se to rozhodne celý. Dívej, ale Jin je tady mega useless, ale líbí se mi, že aspoň staví druhý item LDR. Jdou na flanky. Na hry má Liandris konečně. No Rapid je dogshit. Dva stride breakery, tady si myslím ty vole, že jako... Oshi, tady musí být fight. A Zeke, Errol má finishnutý Zeke. A Ari se už pozicuje. Ari se už pozicuje, Rel už je napozicovaná. Alright, potom to můžeš pustit. Ano. A jedem, fajtíme. Proším, go fight.
jako fighting. A musí ho na Orianu. Jim se to resetlo. Jim se to resetlo, začím se resetlo. Orianna dala ult. Orianna dala ult na Nocturnu. OK, ale prostě vyhrál, protože dají engage první, vole, protože se bojíme dát engage. GG, game over. To je klasika. Orianna dala ult a my neengageujeme. On to vyběhne. Wow, ježišmarja. Ježišmarja. Kámo, tak tohle je extrém. Ježišmarja. Tohle je extrém, actually. What the fuck am I watching? No, musel bys vidět, co udělá. Snad to tam půjde. No, to jsem neviděl. Orianna dala ult a pak já nevím, proč nejdou in, jakmile Orianna nemá ult. Tohle je zajímavý TP. Double TP. Renekton, bum bum. One shotne to tady, tyhle, protože Renekton, Renekton je champion. Hej, Sterak musí vymazat Sterak ze hry, je kámo. Hrozná Sterak hey, musí vymazat, prostě. Ano, ano. LNG berou na Shura. Hej, ale musí vymazat Sterak. Sterak je dog shit, to je tak OP item. Stridebreaker Sterak je tak OP combo, to je legit game break, to je, mě je zle, když ma, vidím ty dva itemy. Nevím ho na Shurana, nebo? Ne, nemají damage. Weibo overcommitted on the play. They got an initial pick. They had easy access onto the dragon, but then they decide to chase so deep that no, energy could convert it into multiple jako podíval, bylo by to takzvaně, jak by řekl Vipo na review, dívej, dívej, Orianna. Shockwave. Yo. Go in now. Ježíš, my dostanem arrow rail. Proč netypujou, neengageujou, no. Čekaj moc dlouho. A to je jako, to by evropský a americký tým. Kamo, Rel legit dostala arrow a umřela. No, protože... Měl flash, měl W, všechno. Ano, ano, prostě noob. Ale ten on... Takhle jednoduchý to bylo zabít tu Orianu. Protože to rozběhlo. Čo krokodilo. Kamo, ale vymažte Sterak ze hry, legit. Jedna ve čtyři. Prostě jedna ve čtyři tankuje všecko a pak dostane 1200 HP štít ze Staraku. Proč toho čampa nemáš jenom? Tu máš jenom kvůli tomu, že jsme na něm vždycky prohráli, i když jsme měli 3K gold. Doslova, protože každý Renekton, který ho vidím, je úplně useless dog shit, neví co má dělat. No, Orianna teď musí postavit Zunium. Jo. Chat jsme slyšet dobře, nebo ne? Kámo, ta Rel je fakt dog shit. GG! GG! Jak broken je, ale Stridebreaker na Nocturno. Oj, to bylo divný, ta interakce. Bylo, no. It's fine, GG! LNG! Vysvětli mi ale Stridebreaker. Stridebreaker mě vysvětli, ten Stridebreaker mě nepřijde. Asterak. Asterak mě přijde OP. Tenhle nár chce. Ten to chce, ten nár. Breathe won't get anything more out of the battle. This is the brawl we expected from the brothers of the LPL. Scout is such a phenomenal RE player, finding the angle onto the backside. You'll notice the engage. Weibo byli favoriti, jak jako? Proč byli Weibo favoriti? No, já si myslím, že LNG, protože jsme oba říkali, že LNG vyhrál. A až může hrát, no. No, výborný. Hrát AD Carry proti, ty vole, Nocturne, Stridebreaker, Sterak, Renek, tom Stridebreaker, Sterak. LNG boli favoriti, okej. No mě tady někdo psal, že byl kurz 2-5 na LNG. Nebo co? And so then you have to wait the whole duration of that Nocturne ultimate. He could not join with his teleport and the Gnar. Na livku. No to bylo kvůli tomu swapu, že jo. Na začátku bylo kvůli tomu There's still only 2000 gold ahead. They haven't picked up a baron. They haven't even taken the mid tier one. Weibo were on soul. No jako pozor, oni ještě nevyhráli. Bolí mě záda a takhle ručičky z toho deadliftu. A co já s tím mám dělat, vole? Pojďme do gymu tome potom. Nepůjdem do gymu, nešaj na mě. Problem for Weibo is that they can't find these good fights. So far they haven't really been able to find that big
No, Ash umře každý team fight. A tam jde o to, jestli jako... To byl Mára, ten Drake typy. Ale tak nějak jsem se tvářil, no. The Renekton, who is two levels down, 600 gold down, pretty much the entire game is now up. He's still only, well, he's a level behind now, but it's much better than what it was. And Scout is 404 on the Ahri. Jako proti Nocturnovi, nebo proti Titanem, vždycky musíš jako napikovat damage targety, že když one shot na jeden target, tak máš ještě další damage targety, který přežijou a můžou potáhat ten fight. Takže Nocturnovi? No, jako Nocturne Ahri nebo Nocturne Ahri a teda. Takže třeba Nahr díky tomu, že začíná být silnej, to je dobrý, Oriana taky bude silná, víš? Kámo, ale halo? Oni prostě dají TP na Nashera a vezmu Nashera. Oni to ani neví. To je done. Oni to ani neví. To je done. Ale jak to ani neví, že tam dávají Barona? To mi vysvětli. Vysvětli mi to. No, já jsem chtěl říct, že to ještě není vyhraný pro LNG, protože třeba si myslím, že Weibo Team Comp bude jako celkem chonky a pokud Nahra a Oriana budou mít dost damage, tak to nevadí, že Ash umře každý team fight. Protože oni prostě one-shotnou jenom jeden target, ten red side comp, a pak budou mít problém s Orianou a s Nahrem. To je to stejné, jak když máš třeba Jaxe na topu nebo nevím co dalšího. Takže jako popravdě, jestli mám být úplně mega moc upřímný, tak si myslím, že Blue Side Team Comp je teď lepší. Liandry's Eiludens postavený, zajímavý. Jako v ten moment, kdy má Oriana Zhonyu, teď má Zhonyu, že ho to malo aspoň stopovat, tak ona už není target, pokud hraje dobře, tak už není target pro Ahri na Storm. Nahr má 3 itemy, ten pokud není dement, tak už taky nebude target. Jediný její target je Ash prostě bude O7 Soldier, vždycky umře pro tým. Unlucky, AD carry. A zbytek týmu prostě dá damage jak prase. Já nevím, proč ty, jako to se mi taky nelíbí, proč ty Skarnerové nejezdí jako ten Hardsteel into Starak, protože ty dva itemy spolu synchronizujou strašně dobře, to máš kámo, by the way, 20. minutě, když dostavíš, nebo kdykoliv dostavíš Hardsteel into Starak, tak tvůj štít ti dá, ten Starak ti dá 2K, prostě, chápeš to? To je sračka. Takže Weibo 1-0 hoši. Actually teďka jako Weibo mají prostě lepší draft, teďka nemají damage už v LNG, ne? No, to je to, co jsem teď mi sezvonil. Jsem rád, že jsi poslouchal. Neposlouchal, koukám do četu. A tak vždycky to záleží, jak to zahrál, zaklikají, víc hráči. Když mi draft jakýkoliv a podle toho klikají, tak buď vyhrám nebo prohrám. Ale tenhle ten Nahr je teď prostě jako docela strong hoši. Okay. Co se tam směje, ten Krysák, Matyáš? Nevím. Proč to neděláš jak Maty, prostě placená dovolená 6 měsíců? Taky bych chtěl. Má, vole, miliony na milionech platů, nic nedělá, 6 měsíců se válí ve vesnici, dělá barbecue a chlastá. They have mini Nahr, let's engage. Ale mini Nahr je jak OP, Tome. Aha, Nocturne, můžeš hrát demente, co? Ty vole, zahráli, oni prostě nezabijou Gnara, oni ho nemůžou zabít. Ale mini Gnar je tak broken, to legit, když vidíš dobrýho Gnara, tak ten člověk dá right click 1v3 a dá 1v3 triple kill jako mini Gnar. Protože prostě ti to one shotuje. Nezávidí se šašci, kdo umí, ten umí. Prostě Weibo byl dobrý tým, guys, nemohli jsme to porazit, protože jsou dobří. Matěj, jak jsi to zařídil, poraď nám, my si to chceme taky tak zařídit. Ale dobrý jako otočka. Já vůbec nedávám pozor na hru. Mám jít vařit, pojď Tome, pojď sem.